Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай-яй-яй. И не вспоминай, ай-яй-яй. Просто убегай, ай-яй-яй. И не вспоминай, ай-яй-яй. Каждый раз я вспоминаю детство. Помню наше место. По 16 устали целоваться. Ты взяла мою футболку. В этом нету толку. Это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся? Детство, помню наше место. По 16 устали целоваться. Ты взяла мою футболку. В этом нету толку. Это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся? Ба-ба-ла-ла-ла. Так, теперь мы дали к границе zóny z Černobylu, že teď jsme na hraniční zóně a potom se vydáme směrem rovně, pokud to půjde. Co na to říkáš? Jo, těším se. Tady ještě vidíte kostel, takovou jenom kapličku. Teď jsme si koupili suvenýry. Jo, je to tady hezký. Přijeli jsme normálně takovou cestičkou. Takže tak, no. Tak uvidíme, jak to půjde, no. Zatím se koukneme teda na suvenýry, taky jsem se něco nakoupil. Jo, co to máš? Ty jo, pěkný tričko, vej. Jo, radioaktiv. Ale to mi bude velký, když se bojím, ne? Tak že v tom uvidíš. Budu jak ty ve v noční košili. To zkusím. Uvidíš, no. Uvidím. Si to nejhorší vymění. Jo, tamhle. Takhle je ta stopka normálně a auto tam přijíždějí. To je asi dobrý, viď? No jo. Jo. Takže takhle. Takže teďka jsme se vrátili zpátky od Černobylu. Černobyl je tady kousek, asi kilometr dva, jo. Je tam prostě zóna, brána, kam jako by nás pustili, ale stalo to opravdu moc peněz, takže jsem se rozhodl, že prostě stačí k té bráně. Prostě v zóně jsme byli, ale v té první a tohle už je ta druhá a pak je ta třetí, jo. No ale tak tady, aspoň jsem vás tady vylepil s Deškem, takže jsem tady já, je tady Kroměřížská, Pakárenská, jsem tady zase a Děčínská, je tady Kolínská, je tady Lázeňská, pod tím Lázeňská okružní, je tady Chomutovská, Chemická, Mostecká, Korenská, Kladenská, Sportpadená, Brdenská, Špička dvakrát, Kuřimská, Programátorská, je tady Kolivadní, Vinárník a Sokolovská, Otrocká. Tady to nic, to jsou ještě, které vylepím, když tak někde, kdyby se mi chtělo. A jinak je to tady krásný. Prostě tahle silnice vede až do Černobylu, vlastně k té bráně. No a já v té bráně suvenýry, úplně luxus. A i taková mladá holka tam byla, jsem si s ní chtěla dát selfie, ona si nás fotila u auta, jestli může, ještě nám dala samolepky zadarmo, to si pak nalepím na auto. A já jsem se styděl, jsem si s ní chtěl udělat normálně selfiečko. A tak třeba mě najde, protože jsem jí dal hodně těch netěk, tak třeba mě najde, no, uvidíme. Tak jo, no a my směřujeme na západ, jedeme k polským hranicím. Ти ж казала понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене відвела. Ти ж мене молодого з морозом звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене відвела. Ти ж мене молодого з морозом звела. Ти ж казала у вівторок, поцілуєш разів сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Ти ж казала усереду, підем разом по череду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, в тебе мати така була. І сестра така була, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, в тебе мати така була. І сестра така була, підманула, підвела.
сказала у четвер, підемо разом на концерт. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з морозом звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з морозом звела. Ти ж казала у п'ятницю, підемо разом по тілиці. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай. Дай на перину, тьоща, дай. Дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай. Дай на перину, тьоща, дай. Дай на коляску, ще й на пляшку дай. Прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, в тебе мати така була, і сестра така була, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, в тебе мати така була, і сестра така була, підманула, підвела. Що тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з морозом звела. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай. Дай на перину, тьоща, дай. Дай на коляску, ще й на пляшку дай. Ти ж мене підманула, в тебе мати така була. І сестра така була, підманула, підвела. Парочка, таку долю нагадала їм циганочка. Погуляєм, погуляєм, будемо гулять. Я наліво, ти направо, люди говорять. Погуляєм, погуляєм, будемо гулять. Я наліво, ти направо, люди говорять. Гулянки, а він у шинок. Коли з хлопцями наб'ються, підуть до жінок. Погуляєм, погуляєм, будемо гулять. Я наліво, ти направо, люди говорять. Погуляєм, погуляєм, будемо гулять. Я наліво, ти направо, люди говорять. Одне казино, а Микола з корешами грає в доміно. Так teď nám pustili závoru, to jsme vyjeli z 50 km pásma zakázané zóny. Do 50 km pásma normálně můžete do 50, pak máte 30, 20, 10, no a pak pak už je prostě klasický ten reaktor. Jo, a tam je terka. A tady jsou opuštěný baráky. Normálně vylidněný, opuštěný, nikdo tady nežije. Nic, jo, asi půjdu dovnitř. Jo, tak já to tady stopnu a jenom tady zamknu, to je celý. Auto tamhle, kde jsme se dostali. Jo. Zkusím otevřít ty dveře, ale nejdou. No jasně, no, jsme to tam museli vylít. Balkon. Tak pojď, jo. Jo. Jo, tak tady to je... Tady to je fakt dobrý. Tohle je jeden byt, jo, tady jsou schody. Tohle je jeden byt. To je jeden byt.
byt to. O. Tady jsou schody a tady jsou další byty. Tady jsou schody na moje nahoru. Tak na pána tě, tam vidíš. Tady jsou, a musím se vrátit do toho stejného, jo, aby to vylezli. Jo, jo, jasně. No tohle by se dalo domů? Radši ne. Radši půjdeme tím stejným. Asi jo, tam. Se podívám. Tady projdeme, já bych zkusila ještě jedno patro dojít nahoru. Bych zkusila. Jo, a tady, jakoby vyjdeš, tady jdeš dolů. Tady se dá i vyjít dolů. Takže to nemusíme ani chodit, myslím, že tím... Ne, nemusíme, nebo na někdo hodno na zemi. A došli bychom kousíček ještě nahoru bychom šli. Jo, jo. Bychom mohli zkusit, dostali. Tady je ještě horní patro, kam jsme vyšli po schodech. Úplně stejný. Jako úplně stejný. Je tady výhled zase z balkonu, že jo, asi. Zase ale z jiného balkonu. Jdeme na balkon. Zase na tam, ale my jsme... Třeba potom tady opatrovníš. To jo, tady to je opuštěný. Opatrovníš. No jo, to je prostě v oblasti Černobylu. Ano, přesně tak. Protože ještě jsme nevyjeli úplně v oblasti. Jo, přesně tak. Čudu. Ono se dá chodit ještě dál, věď, ale... Jo, přesně tak. Tak jdeme dolů. Já si to vydezertikuju. Jasný, tady Terka šlapá na hřebík, tak snad to nebude radioaktivní, když no, myslím si, že jo, to je víc. Ale nebude to zase tak hrozný. Já cítnu kvůli tomu, že... Počkej, tady ještě dole jedna cesta. Ne, tady, jo, můžeme tam tudy, já jsem blbá. A jo. Nemusíme hledat tímhle, jdeme rovnou dolů. Tady jsou střepí, co tady je? To je logický. Hajzl tady. Já jsem ukázala, že to je hajzl. Pozor, díra. Nějaká žumpa. No, to by tam letěla. Tady je další vstup asi, že? No, tady jsou další vstupy do paráku. A nemyslím si, že to bude něco, ale bolí to tak. Už to do toho narazilo. A vlastně nebezpečí. Tam leží, jo, to jsou takový ty budovy na vlastní věc. No, kdyby se tady našel nějaký veter, nějaká motorka, to beru s nebo. Je to byl dům, tak možná. Tyjo, my jsme ani nemuseli lít, ale to je jedno, tak jsme trošku dělali kaskadeřinu. My jsme nevěděli, jsme dělali kaskadeřinu. Jsme lezli přes balkon. Dobrý, dělali jsme kaskadeřinu. A jsme u Fildy. U Fildy. Jsme si to přešli. Já si rovnou vyjímám. Kuchu! Tady nic nejezdí. Jo, otevřím. Pravda, покорила меня, сука, твоя pravda. Мы бежим с тобой, как будто от гепарда. Смотри, ведь это рядом наша панда. Мы бежим с тобой, как будто от гепарда. Покорила меня, сука, твоя правда. Мы бежим с тобой, как будто от гепарда. Посмотри, ведь это рядом наша панда. Мы бежим с тобой, как будто от гепарда. Мы бежим с тобой, как будто от гепарда. Teď jdeme směrem k polským hranicím, jdeme nejsevernější části, kde je jakoby silnice na Ukrajině. Ale je tohle, koukejte se, tohle jdeme celou dobu a to jako není takhle po kouskách, to je prostě, že tohle rozbitá, pak je méně rozbitá, to je dobrý, ale jako lepší to nebude tohle a s tímhle se máme srát jo, docela dlouho až k tomu kovelu, myslím, no. Takže a tady žádná benzínka není, jo, takže tohle se tady jako teď bude hodit, myslím, za chvilku teda. No a jinak jako v pohodě nic tomu není, no, ale ta paní se žigulíkem byla úplně v devastátním stavu. To byla hruza. Co tomu říkáš ty, dalo by to tvoje korza, asi jo? No asi jo, tak ona je hlavně vyšší. Trošku ta korza moje. Jakoby ten předek je vyšší. Vyšší? Je trošku vyšší než to tvoje. Aha.
Takže ona by to dala, ale bála bych se o ty kola stejně jako ty. Jasně, no. No nic, tak se ozvám až zase z nějakého jiného místa. Право люди говорять, погуляєм, погуляєм, будемо гулять. Я наліво, ти направо, люди говорять. Вона ходить на гулянки, а він у шинок. Коли з хлопцями наб'ються, підуть до жінок. Погуляєм, погуляєм, будемо гулять. Я наліво, ти направо, люди говорять. Погуляєм, погуляєм, будемо гулять. Я наліво, ти направо, люди говорять. Одне казино, а Микола з корешами грає в доміно. Погуляємо, погуляємо, будемо гуляти. Я наліво. Тари опущена, тари не жана цивілізація, 400 км їдемо по знищених цестах, ніхто нігде. А тари якийсь пейсанок. Він се боїть. Не бой. Neboj se. A jo, mi nerozumí. Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай-яй-яй. И не вспоминай, ай-яй-яй. Просто убегай, ай-яй-яй. И не вспоминай, ай-яй-яй. No tak ještě 300 nějakých 70 kilometrů, ale po takých sračkách. To je takhle díra, po tomhle tom jezdit, se vyhejbat takhle bim bim bim. To je fakt hruza tohle. A tohle je normálně třeba 300-400 kilometrů, ale to prostě tady nic nejezdí, že si můžu jezdit vlevo, vprostřed, vpravo. Nic nejezdí normálně. A ty tu silnici, já nevím, mně to přijde, že to nikdo nepoužívá. A nebo že prostě tady je fakt tak omezený provoz, že to není možný. No ale směřujeme na Polsko, tak je to v pohodě, no. Když tak bych to při nejhorším tady zase zakempil a přespali bysme, protože mě už docela bolí krk. Mám stuhlej krk, jak spím furt v autě. Jsme vlastně vůbec nikde nespali jinde, než jenom v autě jsme chrápali. No a já teda pokračuju. Takže dnešní, včerejší noc a dnešní ráno jsme přespali tady v tomhle lese, je to nějaká rezervace, ale brána tady byla otevřená, tak jsme to normálně projeli a hned tady za bránkou kousek jsme to zapichli a dneska už to dojedeme do Polska, do Chelmu a budeme to směřovat na Krakov, to znamená asi, že dneska už budeme v Krakově a možná, že se dostaneme třeba dneska už i do Ostravy, no. Protože to už pak jakoby není kousek tamto. Utíká trošku rychlejc, no a spali jsme tady. Je to pěkný, byl se dalo jet dál, ale radši ne, protože třeba tam nějaká zpráva lesu a tak, takže teď pokračujeme tam. Расскажи о том, как расстояние.
Dneska jsme dali benzín, takže už je to prázdný, aspoň to mělo své využití. A tady vidíte město Kovel už za chviličku bude. A to je poblíž polských hranic, takže tam směřujeme a pak jedeme na Krakov. Takže to bude určitě zase krásný. Pak na Ostravu a pak to pošvrčíme domů, takže se zase ozvu. Похож на птицу. На принца? На принца. Или на орла. Эй. Я беру вторую бутылку розового вина. No, tak teďka už jsme dávno v Polsku, jinak polské hranice hrozá, to už teď nebudu říkat. A tady je hrozná průtrž mračen a my směřujeme na Krakov a budeme tam asi před pátou hodinou. Před pátou, přišlete na pět. Tak, na 34, tak za 3 hodiny a něco tam jsme. Takže to je dobrý. A potom Ostravo. Ostravo, teda ještě předtím samozřejmě Osvětím. A pak Ostrava. A potom Ostravo, za Ostravo a tam zase přespíme. No a tam už to zakotvíme. Tam to zakotvíme. Tak jo. Tak se zase ozveme. Tak se zase mějme. Tak čau. Облака, фиолетовая вата, магия цветов со льдом наших стаканах. Здесь так красиво, я перестаю дышать. Звуки на минимум, чтобы не мешать. Эти облака, фиолетовая вата, магия цветов со льдом наших стаканах. Девочка пятница не хочет быть сегодня одна. Какая разница, где я не отвечаю на номера. Можешь даже не набирать, можешь даже не набирать. Takže teďka jsme v Krakově a byli jsme v McDonaldu a tam samozřejmě mají zase jiný menu a já jsem si objednal jednu snět, je to jalapeños, normálně to u nás nenajdete, normálně to jsou s chili papričkama jalapeños, je to, tady ten zrovna ochutnal, mají hamburger s chili papričkou, je to hrozně pálivý, je to hot, ale u nás tohle nedělají, takže to jsem si vzal už jeden sem snět a ještě dvě koly. Ve mě cukru zas. Ale jinak jako je to dobrý. To mi tam třeba chybí, no a mají tam, co jsi to dávala, ty houby, veď? Houbový, ty taky nejsou. Jo, houbový jsem měla, byl výborný. Takže taková recenze krátká a jinak tady si můžete podívat, jak vypadá okolní Krakov. Jak to tady žije, no. Počkejte, otevřu okýnko. Jo, tak málo ten špinavý okýnka. Galerie Krakovská. Já to nemiju toho, to je to takový pamětní. Tohle galerie, tamhle galerie Krakovská, to tady je úplně. Tamhle galerie Krakovské. No a my to máme namířeno do Osvětimi, kam se chceme ještě podívat. Tam to je hodně zajímavé místo a hlavně hodně poučný a prostě, aby se to už nikdy neopakovalo v dějinách a hlavně tam si člověk uvědomí, jak si má vážit života, no. Prostě, že ten Krakov, tam zemřelo hodně lidí a je to památka, tam by měl asi každý se jednou přijít podívat. No, do Osvětimi si myslím. No, aspoň jednou za život se tam jít podívat a vidět to na vlastní oči, kolik lidí tam nevinně umřelo, že jo? Ano, to je tady v Krakově. Tak tady bylo ghetto taky, tady se taky dělo dost tady věcí. Se taky dělali zvěrstva taky od nacistů. Tady toho bylo taky dost. To jo. No tak jo, tak my se vás ozveme z té Osvětimi. Osvětimi jsem, že. Nevadí, tak jo, mějte se zatím. Čau, čau. Takže tady jsme spali, tohle je poslední den, co spíme někde, protože teď jsme kousek od Osvětimi, tady mám auto zaparkované a je tady plno houbařů normálně. A sranda je, že tady jsou všichni kos. A já mám koe, tam letí taky kos. No nic, ale je to tady pěkný. No a my pokračujeme tam potom na Osvětim.
No a teď jsme na parkovišti před Osvětimí, takže tamhle půjdeme. Už jsme tam byli, ale to bylo parkoviště pro zaměstnance. Takže teď jsme na parkovišti před Osvětimí v Březince. Tak teď se nacházíme v Osvětimí. A tady vidíte ty baráčky, kde byly ty, kde vězněly ty židy a Romy. Nevím, jestli můžeme jít tam dál, protože jsme si nekoupili lístek, ale nikdo neřekl, že se nemůžeme. Takže asi je možný, že tady sem se může, ale tady už za to, už je to asi za lístek. Jak samozřejmě to je rozlehlý, je to až někam tamhle dozadu. Tak teďka jsme byli ve Futuru v Ostravě, tam jsme se najedli, dali jsme si tam v Subwayi toho čerstvou bagetu, tamhle máte HC Vítkovice. No a my se pojedeme podívat na Vítkovickou železárnu a nevím, co bude dřív, jestli železárna nebo Bazilijevce Baník. Takže a to asi všechno a pak už jedeme směr Vestec, že jo? No prostě do Vestce. Vyložit ti věci a já domů. No tak, směr Praha, ale to je jedno Vestec. To je Praha západ. Jo, přesně tak. No tak teď jsme v Ostravě před Vítkovickou železárnou. Je to stará památka, já nevím, je to asi z roku 1800 něco. A je to fakt jakože nejstarší taková technická památka. A dál se vydáme na FC Baník, jinak tady i exkurze se tam dělají, že vás tam provedou a tak. Ale tam nejdem na exkurze. No, tak jsme městský stadion Ostrava, no ale já nevím, protože tady to je jakože MFK Vítkovice, ale nevím teda, jestli to jsou Bazily, asi ne, a nevadí, tak snad se to ještě najde. Ostravo, Ostravo, město mezi městy hořké, moje štěstí. Ostravo, Ostravo, černá hvězda nad hlavou. Pámbu rozdal jiným městům všecku krásu, parníky na řekách a dámy šité do atlasu. Ostravo, srdce rudé, spečetěný osud. No tak tady jsme na Bazalech, Bazaly, FC Baník, takže v Ostravě, akorát, že to tady je opravou, takže jsme museli auto nechat dole, ale o to nejde, ale my jsme se chtěli kouknout dovnitř a bohužel ten stadion je opravovaný, takže tam dole na tom Vítkovickém, na tom městském stadionu Ostrava Vítkovice, tak tam asi se teďka hraje, takže asi tak, to jsem nevěděl. A my už razíme směr Praha, Terka do Vestce a já do Kolína. A tady ještě naposledy výhled na slavné FC Baník, a oni ho předělávají, jak jsem říkal. Takže tady aspoň krásný ještě výhled. Už takže aspoň tady. Jo, tak právě jsme se vrátili z expedice z Ukrajiny. Byla to skvělá cesta. Máme nějaký 4000 km celkem. Přibližně to bylo 4000 km a teďka jsem ve Vestci, kde vlastně si Terka vystoupí a už zůstane doma. Tak jak se ti líbila expedice z Ukrajiny? No, bylo to úžasný, aspoň jsem si něco k tomu vzala a aspoň jsem viděla Ukrajinu. A hlavně ten Kyjev, co jsem chtěla vidět, takže to je super. Jo, mně se ten Kyjev taky líbil, 4000 km máme za sebou a mě ještě čeká 50 km do Kolína, takže... To zvládneš. Jo, přesně tak, já se vám ozvu až z Kolína ještě. Tak jo. Takže před chviličkou jsem dorazil do Kolína.
Máme za sebou 4000 kilometrů, celková cesta byla 4000 kilometrů. A teď už jsem teda v Kolíně, poklidil jsem si věci, samozřejmě. A jsem rád, že cesta po Ukrajině a celkový zážitky dopadly dobře. A už mám samozřejmě v plánu, kam vyrazím na další výpravu, která se ale uskuteční až příští léto. Do té doby třeba nějaké menší výpravy budou, ale plánuju jednu velkou výpravu, ale je to zatím tajný, jenom zmíním, že tam si nechám auto dopravit lodí, protože jinak to nejde, tam žádná silnice nevede, takže vlastně auto do kontejneru, kontejner na přepravní nákladní loď a směr, to neřeknu, to je zatím tajný. Ale je to mimo Evropu, to můžu zmínit, je to mimo Evropu. Takže jo, tak doufám, že se vám to líbilo a kdybyste samozřejmě někdo měl zájem na tu výpravu, co plánu právě na příští rok, to tajný, tak mi můžete napsat na stránku nebo do soukromého chatu, protože vám to klidně prozradím. Ale zatím to veřejně říkat nebudu, takže nechte se překvapit. Expediční veteráni, mějte se. А у мене гарний сват, він мені як рідний брат, а над водою не розлить, не розлить. Кріпко будемо дружить, ми дружить. Ой ти сват, свате мій рідненький, ой ти сват, свате дорогенький, ой ти сват, будемо дружити, ой ти сват, горілочку пити. Будує новий дім, щоб жилося молодим, молодим. Свата руки золоті, золоті, він все може у житті, у житті. Ой ти сват, свате мій рідненький, ой ти сват, свате дорогенький, ой ти сват, будемо дружити, ой ти сват, горілочку пити. Добре грать, добре грать, гарну пісню заспівать, заспівать. На гітарі забринчить, забринчить, серці хочеться любить, ой, любить. Ой ти сват, свате мій рідненький, ой ти сват, свате дорогенький, ой ти сват, будемо дружити, ой ти сват, горілочку пити. Гарний сват, він мені як рідний брат, гості любить, він ходить, щоб горілочки попить, ой, попить. Ой ти сват, свате мій рідненький, ой ти сват, свате дорогенький, ой ти сват, будемо дружити, ой ти сват, горілочку пити. Ой ти сват, свате мій рідненький, ой ти сват, свате дорогенький, ой ти сват, будемо дружити, ой ти сват, горілочку пити. Пригощати. Маруся, ой, яка ж ти хороша, Маруся, розові щічки, Маруся, ой, горить моя душа, вечірком ти приходь до річ.